Ahoj. Mami, ale já musím za chvilku do práce, jo? A Šimon je na online. Nic se neděje, já jsem jenom na skok. Za 10 minut začíná směna, tak... Jo, a potřebuješ něco? Ne, jen jsem tě chtěla zkontrolovat po výletě. Ježíš, to nebyl výlet, to byla pracovní cesta. Tak snad jsem za stolik neřekla. Promiň, jsem unavená. No, je to vidět. Tak prosím tě, hlavně nezačínej o mém zdraví. Jo, děkuju. Tak co Šimonek, jak je spokojený po vodě? Jo, já myslím, že si to vyloženě užil. I když se teda prý třikrát otočili tátovou vinou. Třikrát? Tak mě táta říkal, že jenom jednou a Šimonkovou vinou. Mhm. Prosím tě, no. Tak to je asi jiný úhel pohledu. No, spíš obyčejná ješitnost. Ale já jsem říkala, ať nikam nejezdím. No a navíc si udělal něco s kolenem. A má to blbý? No to já nevím. Odmítá mi to ukázat, chová se jak malej. A víš, co dělal v kuchyni, když jsem odcházela? Chci to vědět? Sklapovačky. Hekal u toho, jak v posledním tažení. Táta cvičí, jo. Tak prej si musí zlepšit fyzičku, aby se ubránil, kdyby ho napadl nějaký spoluvězeň. Někde se o tom dočet, že prej se to děje, no, tak chová se jak blázen. Tak já si spíš myslím, že se snaží vyrovnat s tím, že za 2 týdny nastupuje do vězení prostě. Ne, jenom vymýšlí hovadiny. Mami, já fakt musím jít. Ano. Ahoj. Ahoj, pojď dál, jsem tu sama. Jo. Na jak dlouho? Na pár minut jenom. No tak to si ani kafe nevypijem. Je to si hodnej, ale já už mám. Jo, latte s mandlovým mlékem, javorovým sirupem a oříškama. Je v tom vůbec kafe? No to doufám. Tak děkuju, děkuju moc. Jo, takže s tím ekovýletem samozřejmě počítám. Jo. Jo, já ochotnám tu kafičko, co jsem dostala. Ukaž? Jo. Dobrý, moc. No to mám radost, jak skončily ty maturity, tak najednou nevím co s časem, tak jsem si říkal, že si zajdu pro pořádný kafe a napadlo mě, že vemu i tobě, ale měl jsem vzít teda i vám. Ale vlastně nevím, jestli sladíte vůbec? Kávu sladím. Ale chodit mi pro ní nemusíte, děkuju. Mně úplně stačí, že to dusno věčné, které panovalo mezi vámi, nahradila vzájemná náklonnost. Ne, dobrý, prosím tě, nejsem lazár. Jo, za to seš haur, viď? Jsi aspoň se z toho domů koup nějakou mast na to. No, dobrý úklad stačí. Tak se dej další na hlavu. Na hlavu. To snad není pravda. Ale no tak. Já vám ji podám. Dobrý. Dobrý den, děkuju. To jste si nemusel dělat násilí. Nic se neděje, rád vám pomůžu. Co jste si udělal s nohou? Nic, jen takovej úraz malý. A co vy, všecko v pohodě? Děkuju za optání, všechno v nejlepším pořádku. Včetně toho gipsu. Jenom si říkám, jestli tenhle podrázek nebyl trochu zbytečný. Snad jste si nemyslel, že by tohle mohlo fungovat. Já netuším, o čem mluvíte. A? No tak to jsem se asi splet. Ať se vám ta noha brzo uzdraví. Naschle. Naschle. Zatracený ksindl. Přestaň. Já jsem to mohl vědět, že se ti fízláci budou navzájem krejt. No to jsi teda mohl. Ale já jsem ještě neskončil. No přestaň, prosím. Já počkám, až uklouzne a potom... Dost, sakr! Necháš ho na pokoji, jo? Já myslím, že máme dost svých starostí, než abychom řešili ještě tohle. Mileno. Hele, já... přestaň, rozmysli si to dobře. Nebo bys taky ve vězení nemusel mít žádný návštěvy, rozumíš? Jestli se budeš chovat jako bezohledný hlupák. Nezlob se. Pár bývalých studentů mě přepadlo ve škole a táhlo do báru. Dokonce mě pozvali na vodu, dobrý, ne? Jenomže jedou už teď o víkendu, takže nemůžu. Můžeš.
Irena mi přikázala, abych za tebe našla náhradu na ten výlet. Co, proč? No, tak protože paní Dušková si nepřeje, abychom my dva spolu hlídali děti. Tak to je výborný. A Irena jí na to kejvla, ne? Ne, nekejvla. Postavila se za nás, ale pak jsem jí musela říct, že jsme spolu. No a co? To přece na věci nic nemění, ne? Nemění, no. Klid, prosím tě. Pojď se posadit, uvolni se, uklidni se. Tak, tak. Já jsem si to s ní vyříkala. Nebyla ráda, že ti to zakazuje, no, ale tak nic lepšího jí nenapadlo. A je pravda, že ta Dušková po mně jde. No dobře, tak já půjdu na vodu. A asi bychom to měli říct ostatním, že jsme spolu. Landová už to ví, Kalina to ví. A byla bych nerada, kdyby se nějak prořekli před Otíkem nebo Tomášem, víš? Jo. A vemeš si to na starost, nebo to uděláme nějak spolu? Já to klidně udělám sama. A co vaši, pojedeme za nimi? Naši už to ví. Jak to? Táta byl úplně nadšený, že mám tak šikovnou přítelkyni a máma měla taky radost. Neříkali jsme si, že to nikomu neřekneme. Říkali, ale až potom, co jsem se jim pochlubil. Já to prostě musel někomu říct. No, prosím tě. A u nich nehrozilo, že to propečou ve škole, víš? Zůstaneš tady přes noc? Já jsem si nevzal kartáček. To máš blbý.